Markéta se převáží, než to... Tak, Markéto? Tak kouká. Zap to. Už to. Markéta není ozbrojená. No. Ozbrojte Markétu ničím, ať to má čím kulnout. A mě nejspíš napsala do toho Johanka. Mám-li sdělit něco aktuálního? Tak jo. Kdo? Já taky nahrávám. Vyfoť mě svoji se s mýma segrama. Můžeme vyústat něco tady a... Zapomeň. Já už nahrávám video teďkon. Akorát, že to je hovno vidět, já rozsvítím, jo? I'm sorry. Já jsem to dělal bez taky. No tak. Jo. Už vás tam vidím taky. Tak, Markétu, ozbrojte. Mám nůž. No, Markétu, nepručte. Zap to. Zap ho! Zap ho, hajzla. Tak, a tu máš. Ano, proč ten pistol zaházel? Tak Kapri, druhej řez si hodí, Jana. No, dejte jí kudlu. Už to mám to. Co ještě nomen? No to dáš. Tak, a doraž ho. Ještě moc se trápí, vidíš? Matej, lítáš mi do záběru. Pepína, lítáš mi do záběru. Zaber ho, kvá. Dej mu. Ukaž se, že jsi správný kvá. Se spletu, ne? Tak. Já zabijet nebudu. Dort je zabitej a kdo si dá Dorta vůbec? Dáme se, kam ten malej. Takže velký je zabitej a rozebereme si malej. To není špatný. Beru! Nejenom já s Jardou. My jsme si udělali speciální pro nás. Aha. Tak ale... Já si dám koně velký, když už je tak poctivě zabitej. Dveče. Dveče. Luzi.